Hej, ale to je super, že už s tím Michalem nejsi, teďka budeme takové dvě svobodné to. No já jsem se k němu vrátila teďka. Co? Hej, on se změnil. Jak se změní? Tak se změnil, on je teďka jiný díky tomu. Baba, Ale chci ty to tím nechápeš. vrátit. Hej, to minule, jak jsem měla ten monokl přes celé záda, No, tak to mi vysvětlí. ale tak on mě, chápeš, já jsem se dusila, ani jsem o tom nevěděla, on jak mě pleskl, tak já jsem jakoby, mi díky tomu nezaskočilo. A my jsme potom jeli kvůli toho do nemocnice a zjistili mi, že mám potřebu dioptrie. Takže on mi zachránil vlastně život, chápeš? A víš, jak jsi psal s tou holkou? No, tak to byla, objížděl. ne, to byla učitelka ze základky jeho, že oni se znali jakoby, ona je jenom hodně No mladá. a tak proč jí posílal nahaté fotky? Protože ona dělá prostě biologii, chápeš to? A on si myslel, že má jako nějakou nemoc. Ježmarja, chápeš, on je úplně jiný, ty to vůbec tomu nerozumíš. No a jak ti řekl, že jsi tlustá prasnice a měla by se sebou něco dělat? Jako? Já jsem taky myslel, že, bo to říkala, že jako vypadá to blbě, ale on mě chtěl motivovat. My jsme se teďka o tom bavili, on mi říkal jako, že prostě každé ráno teďka staneme, řekne, že jsem tlustá svině a já prostě teďka jsem najela, už jsem 2 týdny nejedla a najela jsem na fotosyntézní styl. Já to beru teďka tu energii ze sluníčka, dívej se. Já si myslím, Ale že je to... počkej, já jsem takhle zhruba 10 kg s tím fotosyntézním stylem a jako top, jako.